Řemesla v dnešní době nejsou pro mladé lidi příliš v kurzu. Přesto se ale ještě najdou tací, které práce rukama baví. Své o tom ví na střední škole v Horní Bříze, která před několika lety oslavila 60 let a stále rok co rok vychovává nové kamnáře, keramiky, elektrikáře nebo obkladače. Žáci, pro které je praktická výuka nejdůležitější, se v letošním školním roce dočkali nové budovy, která bude sloužit právě pro vyučování praktických dovedností a celoživotního vzdělávání. Tady je dostatek prostoru, dostatečné sociální zázemí. No ta budova je spojená chodbou s budovou školy, kde máme 12 učeben velmi dobře vybavených a dál potom zase i s budovou domova mládeže, s tělocvičnou, hřiště s umělým povrchem, velká posilovna. Takže to jako vznikl touto budovou, vznikl ucelený areál, řekl bych jako, že za plotem, nikoli jako jsme byli dosud v areálu keramických závodů a žáci museli na praktické vyučování docházet. Takže všichni se tady najdou a věřím, že všichni budou spokojeni. Stavba nové budovy stála 37 milionů korun a byla spolufinancována z regionálního operačního programu Jihozápad. Budova nabídne žákům prostorné místnosti a dílny. Nechybí zde výtah a nová sociální zařízení. Zhodně se mi tady líbí moc. Já bych řekl, že je to tady, dal by se říct, lepší oproti těm starým, protože v těch starých dílnách už je fakt vidět, že jsou prostě, že tam bylo hodně moc věcí postavených a mně se tady líbí už jenom tím, že je tady prostě lepší vzduch, je tady víc místa a rozhodně máme, prostě je to tady lepší, dal by se říct. Střední škola v Horní Bříze nabízí také kurzy celoživotního vzdělávání, na které jezdí i zájemci ze zahraničí. My měli možnost tady přivítat lidi z Chorvatska, z Itálie, ze Švédska, z Francie, ze Spojených států severoamerických. Svědčí to o vysoké úrovni těch kurzů. Do nové budovy se žáci přijdou poprvé učit v listopadu tohoto roku. To už zde budou nové stroje, vybavení a vše potřebné k praktickému vyučování.